Takže nazdar lidi, vítám vás u druhého dílu naší let's play série na hru Noire. A po minulém díle, který měl dobrý úspěch, jste mi psali, abych nechal barvu normální, tak já ji nechám. Nebudu to přehazovat na tu černobílou. A psali jste, že se vám to líbí. Tak já v tom budu pokračovat, někdo z toho byl docela nadšený, to jsem rád. Že pořád jsou takové lidi, kteří mají rádi tyhle staré hry jako já, stejně. Je to fakt super hra, mafie, to samý. Jiná společnost, jiný vývojáři, ale pořád je dobrá hra. No, dost otálení a myslím, že v minulém díle jsme zvládli pouze dva případy, 2 mise, když by se to tak dalo říct. Tak teďka budeme snad pokračovat třetí. Aha. Takže asi začneme touhle. Měla by nás čekat třetí mise. Jo, třetí případ by se dalo říct. Uvidíme. Jo. Cole Phelps and Warrants Outstanding. Dobrý. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. And in my case, you can add the war to that. To je fakt. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Tak jo, takže nás čeká honíčka. Ha, no, tak uvidíme. Zapli jsme automaticky baterku, to je dobrý. Wow. Pojď ke mně, ještě skoro mám. Nevyřízené zatykače se jmenuje tenhle případ, takže... No, ještě nás zastřelil rovnou. Tak. Jo, au. To musí bolet. Ale Phelps je tvrdý chlap, takže to zvládne. Tak les, ale... No. Wow, málem jsem to neskočil. Tak. Au. Bohužel jsme ztratili klobouk, ale to myslím... teď nám dal... Já jsem sliboval, že se zlepším. Hezký finish. Tohle já jsem neudělal, to udělal počítač sám, mimochodem, což je super. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? Asi jo. Tady je trošku chyba, že tady nejsou skoro žádný flashbacky, bych řekl. Jako, co byl Cole, když byl malej a tak dále. Že tady jsou jenom tyhle, z války. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill 10, Franklin 8, Weiss 8, Donahoe 6, Kowalski 6, Hudson 5, Kelso 2. Leadership, Donahoe 8, Franklin 7, Merrill 6, Kowalski 6, Weiss 5, Hudson 5, Kelso 1. Candidate Kelso!
I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! Vždycky říkám, že válka nebyla žádná sranda. Ať už to někde v táboře, nebo přímo v boji. Tak jo, cítíme se za náma, čeká nás koupě na vlastní nebezpečí. For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solve that shows that you have the gumption, the gung-ho, the get up and go to make you stand out from your average rank-and-file patrolman. This could be the one, Cole. Střelba? Dobrý. LAPD, could you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Blake. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay. You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. Dobrý, takže jdeme prohledat místo činu. Teda mrtvé tělo. Broad daylight. Crowded street. Tak. I've seen everything. Logicky, co by někde mohl mít? Tak prozkoumáme hlavu, když nám to říká teda. Prohledat ty kapsy oběti. No to je jasný, že krvácel potom. Tak, kapsy. Takže rozhodně náprsní kapsa by to mohlo být. Ono se tady blbě operuje, protože ono mě to nechce označit tam, kam já potřebuju. Dobrý. Něco máme. Co pak to je? Galeta. Platba. Dobře. C. Galetta. Layaway receipt. Pearl earrings. Made out to Bank of Arcadia. Arcadia. Tam se možná taky dostaneme. Banka. Proč ne, že jo? A ještě... Tady nic. A co ruce? Nic. Tak asi na to kašlem. Dobrý, to bychom měli. Tady mě svítily do ksichtu, když to řeknu slušně, nábojnice. 32 ráže. Tak. A to si pamatuju, tady v koši je zbraň. Jak originální to zahodit do koše. Musíme najít sériové číslo nebo něco. Tady. 1138 0. Pěkná. Jo, já jsem to rovnou zabavil. Zkusíme si popovídat tady s tím užovánkem, co tady byl. Aha, dobře, tak skript, pardon. Já vím, ale já s ním chci začít mluvit. Jo, mezerníkem. Asi každý. OK, tak. A? Někdo si mě přidal? Dobře. Verbally, of course. And don't accuse her of anything without proof. Lawyers love that shit. And if you're sure she's straight up, try the general approach. See what you can coax out of her. OK, takže si jdeme promluvit s asi svědkyní v tom případě. I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? Asi jo. He was my boss. Mr. Gage. Mr. Gage's first name? Everett. Everett Gage. And you are? Galleta. Clovis Galleta. Take a seat, please. Tak. Poprvé se dostáváme za celou dobu k takzvanému výslechu a pomocí našeho deníček, zápisníků, se budeme ptát na různé otázky a oni nám budou odpovídat. Takže se ptáme na první otázku.
I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Je vidět, to znám i z různých seriálů a nesmyslů takových, že když se vám nedívá přímo do očí, tak je jistý, že vám lže. Takže 3 to nám rovnou radí, aby jsme obvinili ze lži. You're lying, Miss Coletta. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? No. Já si myslím, že to bude asi ten důkaz o platbě. Jo. Your pearl earrings, Správně. Miss Coletta. You've been paying for them for a whole year. Stop lying and tell me what happened at the jewelry store. Oh God, I won't lose the earrings, will I? You could lose your freedom, you little fool, if you don't stop obstructing a murder investigation. Mr. Kalu. Edgar Edgar Kalu. He runs the jewelry store. He showed me a lovely watch. Mr. Gage bursts in. Mr. Kalu gets very angry with Mr. Gage, and they start yelling at each other. Mr. Gage tells me that all of the things in the store are junk, nickel-plated, made in Japan, and yells at me to get back to work. Then what happened? We get back here, and I hear a loud bang. Mr. Gage clutches at his back. I hear another bang, and another, and another. Mr. Gage falls to his knees. It looked very painful. Takovýho zaměstnavatele bych taky chtěl. Vtip samozřejmě. Takže druhá otázka. Možný podezřelý. Which jewelry store? Hartfield's. Broadway, between 5th and 6th. Did you see the person who shot Mr. Gage? Of course I did. Mr. Kalu looked very angry. He kept firing the gun. He kept pulling the trigger. He threw the gun in a bin and turned and walked away. Pokud si myslíte, že svědek lže, ale nemáte důkaz, pochyby. V angličtině je doubt. Takže označíme 2. You're making me angry, Miss Coletta. Is that what you want? Tell me why Mr. Kalu shot Mr. Gage. Mr. Gage hates Jews. A lot of people do. It's not my fault if he has nice V things. téhle době ano. Tak. Dobrý. A poslední otázka. How many shots did you hear, Miss Coletta? It's difficult to remember. It sounded like there were so many. And they were so loud. Vypadá rozrušená. A je to navíc ženská. Tu málo která ženská má ráda výstřely a zbraně, že jo? Takže to asi bude pravda. Need you to concentrate, Miss Coletta. Even minor details can become important later on. Well, there was one bang. And then another. And then 3 very quickly, close together. 5. 5. Co bychom měli? Been very brave. We'll need you to make a formal statement about what happened to Mr. Gage. Získali jsme 15 bodů. My... Never mind. Yes, officer, I'll make a statement. Tak, to máme a já se zkusím podívat do deníku. Právě, že jsme získali 1 bod intuice. Získáváte zvyšováním zkušeností a úrovně. To můžete využít, pokud si nejste jistí, když někoho vyslýcháte, aby vám řekl, která je správná. Ta odpověď, jestli pravda, lež nebo tak dále. A úkoly případu. Prohledejte místo činu, to máme. Tady je to fakt dobře zpracovaný. Bejt poldou, tak za tohle jsem rád. Tak, lokace. Obuvnictví nepotřebujem. Anglesonův obchod se zbraněmi. Tam bych jel.
Tak. Teď jdeme ven. Už tady nemáme co pohledávat. We have the murder weapon. And the murderer. The girl saw it all. Our killer works at a jewelry store called Hartfield's. That's a couple of blocks from here. You thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. A víte co? Tak asi kašlem na to. Kašlem na gun store. A jedeme rovnou do toho klenotnictví. Nebudem se zdržovat. Ale kámo, řídíš ty. You're behind the wheel. Tak. Takhle si aspoň líp prohlídnem město. Dobrý, tak neprohlídnem. Já jsem sliboval, že budu jezdit, ale fakt až potom, protože když si vezmete, že jeden případ má zhruba půl hodiny, plus minus některý, a já bych chtěl natáčet půlhodinový díly, no tak nevím. Nevím. Tak, jdeme dovnitř. Officer, can I interest you in a new watch? Hned Poldovi prodávat, to je dobrý. Are you Edgar Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. To asi nebude pravda úplně. A, utíká. Son of a bitch! Go, Cole, go! Hurry, officer! He's getting away! No nekecej, ještě na mě mává chlápek, tyjo. Kalu, get back here! Nebudu střílet. Můžem na něj zaměřit a potom vystřelí, on by se měl leknout, ale... To je špatně. Tak, a seš můj. Stop or I will shoot! Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. Everett Gage. The case that makes you, and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. To je pravda. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never, ever discuss. God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who nabbed our malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, boyo, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us jak a já short nesnáším time and tohle you've chlapa. assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, young Phelps. This is your chance. Don't fail me. Jak já ho nemám rád kvůli tomu, jak mluví. A sami jste viděli, že mluvení je dost dobře zpracované, nebo hejbání pusou. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Tak, teď jsme na policejní stanici a dostáváme se přímo k závažnému výslechu, který může objasnit celý případ. You followed Everett Gage and the girl back to the shoe store. You put 5 rounds in Gage's back. Gage was a bastard. Whatever he got what was coming. But it had nothing to do with me. Tak, to je jasný, že lže. You shot Gage, and we know why. We can put you at the scene. You can't prove anything. Jo. Nemůžem nic dokázat. To si myslíš jenom ty. We know all about the argument.
Miss Goleta made a statement. You're counting on the girl? You Yep. think her testimony is going to stand up in court? You're going to the gas chamber, Edgar. That Jew-hating fuck couldn't leave me alone. I had a sale. That girl was ready to buy. Pravděpodobný náboženský motiv. Kvůli tomu, že nemá rád ty židy, jak už bylo zmíněno. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Tak, pochyby jsou víc než jasný. You left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher? You and that stup Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. A je to tady. A máš to. Neměl jsi to dělat. Masterfully done, Officer Phelps. It is just Officer Phelps, isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, boyo. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits and get them pressed. You'll be needing them. To už něco znamená. Tak dobrý, takže první velký, větší případ, ne velký, máme za sebou. Se zdá, že máme hotovo. Splnil. Připravte se na přeřazení. Asi se nám sekl zvuk, no tak na to kašlu. Jedeme dál. Tak, sorry lidičky, jsme zpátky, omlouvám se, ale splnili jsme 2 případy, bude to kratší video, ale to další video, nebo ten další případ si myslím, že je díl než na půl hodiny, takže si to necháme na příště. I děkuju, že jste se dívali i na takhle krátký video než obvyklé. Doufám, že se vám bude líbit, doufám, že jste postřehli něco a doufám, že to hrajete třeba se mnou, abyste mohli mít taky dobře splněný případ jako já. Znovu radím, zkuste se ještě podívat do toho gunstoru, jenom ho třeba vyslechnout, nebo mluvit s tím obchodníkem, nebo co to je. Třeba to nějak pomůže ve finální verzi, abyste měli 100%, možná ne, možná se pletu. Já jsem myslel, že mi půl hodiny nebude stačit, bohatě stačilo, omlouvám se, moje chyba. No, kašlem na to, už je to za náma. Nebudu vám říkat, co bude příště. Příště nás čeká docela už dost zajímavý díl, nebo spíš zajímavý případ. A mimochodem, já mám koupený i takzvaný DLC bundle, kde jsou všechny DLC pro tuhle hru, takže se můžete těšit i na tyhle speciální případy, který nemá každý. Takže doufám, že se vám i ty budou líbit, jenomže ty budou zase za chvilku. Ne, dneska už fakt to balím. Takže děkuju, že jste se dívali, podpořte mě, budu jenom rád, pište komentáře, postřehy, rady, budu jenom rád. A pokud ještě neodebíráte a líbilo se vám to, odebírejte. Takže lidi, děkuju za shlédnutí a někdy s Colem zase zdarec, palec.